Před vstupem do velkého sálu Českotřebovského kulturního centra si děti sami nebo pomocí rodičů zakoupili minimálně jednu vstupenku. Ta jim později posloužila také jako los v tombole. Čekali na ně různé soutěže. Role moderátorů se ujali Matouš a Kristýna. Úkolem dětí bylo například házení kroužku na chapadla chobotničky. Poskládat si mohli také puzzle s motivem pohádky nebo najít rozdíly u čtveřice dvou obrázků. Přitom si užili spoustu zábavy. Poté se už zajisté těšili na promítání jednoho z animovaných filmů. Pondělí se přitom neslo ve znamení filmu Tajný život mazlíčků. Další dětské filmy na ně čekaly i v průběhu následujících 4 dnů. Prázdninové promítání známé také pod názvem Pohádková výhra pořádalo místní kulturní centrum ve spolupráci s Tomem dětí a mládeže Kamarád.